na naší talentové show, ve které uvidíte vysoké, malé, štíhlé i plnoštíhlé. Důležitý není vzmat, ale talent, který nám za malou chvíli předvedou. Celou show vás bude provázet moje partiačka Adela Kovačíková. A můj parťák Jakub Machálek. A teď přivítejte naše tři poroce, kteří budou hodnotit vystoupení, která si pro nás učitující připravila. Potlesk pro Alici. Lukáše. Jako první uvidíte novou senzaci, rodáky z Krysařova, trio My tři. Já jsem Lil Len. Já jsem Tylee.
A já jsem Big Mac. No, tak to je za mě to bylo, mně se to vůbec nelíbilo, bylo to hrozné, tohle se vůbec nepatří, to se na nějaké hudební platformy, ale ne. Ok, ok. Tak za mě taky ne. Rozhodně nemáte oblečení, které by bylo vhodné pro tuto soutěž. A to je na mě Kylie Shama. Kylie. Tak, no, to je jedno. To je na mě Kylie Shama, bylo to velmi nepříjemné a velmi nehygienické, takže velké ne. A zkuste si svůj talent někde jindy. Nejdřív se podívejte na vás. Máte styl, jak reprezentujete a se dobře. Takže máte dvě na jedno ano, ale nepostupujete, jo. Pořádku, my máme fanoušky hlavně jinde. My vás vůbec nepotřebujeme a vaše ne nás vůbec nepotřebujeme. To bylo něco, že? Další mučí Quincy mi Angelo. Zahraje vám na velmi netypický nástroj akordeon. Thank you.
Je to náročný nástroj a já bych to zvládl skvěle. Máte ode mě velké ano. Tak jak řekla moje kolegyně, jste fakt hodně talentovaní a líbilo se mi to, takže taky dávám ano. Se vším, co jsem řekl, souhlasím ano. A to říkám ano, postupujte. V tomhle čísle se bude zpívat. Přivítejte Hanu a Terezu. Super, tady ještě ještě televizi. Na co čekáme, už to pust, ne? Hodina bývá toho trpělivá. Strašný, tak už kočku dáte za ocas, ne? Tak toto bylo opravdu otřesné. A nehledě jenom na ten zpěv, co to máte pro Boha na sobě. Ano, jsem měla takhle zrcadla. Zpěvíte na sobě. Vypadáte otřesně, vypadáte jako kdybyste přišli z některých večerních klubů za náma. Prosím vás, zkuste talent v něčem jiným, v jiné disciplíně, ale zpěv to rozhodně nebude. Máte jméne. To se nedá poslouchat, ne, a co říct, ne. Upřímně, vy se taky nedáte poslouchat, jo. To je to možné, to je to. A zda. Javorická děvčata? To je jméno taneční skupiny, která se rozhodla svůj talent sdílet se světem. Přivítejte Josefínu. Tadeášku. Budoukudu. Martinku. Velitěžku. Tadeňu. A Lukášku. Pohyby, jo, to byla krása, takže za mě taky velké ano.
Dámy, okusili jste mě nejen tanečně. Myslím si, že oblíváte velkým talentem a někam to jeden dotáhnete, takže jen tak dál. I ode mě máte a nemáte. Třikrát ano a postupujete. Přivítejte holky z ulice. Šikovné holky. No to teda ano.
a nyní uvidíme naše nejvyšší dámy. To jsem docela zajímavé. Thank you.
nádherné ano, je mé a i za mě máte velké ano, věřím, že máte před svou velkou kariéru a jednou vás bude znát celý svět. I za mě máte velké ano a přeji hodně štěstí do budoucna. Za mě máte taky ano. Takže máte tři ano. Rád na podium pozval pana Dubovana, aby vyhlásil výsledky vybraného dne. Připravujeme v rámci zrovna tohoto branného závodu.
to aplaus pro výsledné družstvo. Adam Kozel.
udělují pochvalu ředitele školy za reprezentaci školy na veřejnosti a účastí na sportovních soutěžích. Tea Konečná. Pochvalu ředitele školy za reprezentaci školy na veřejnosti a účastí na soutěži. Matěj Baláš. Matěj, uděluji ti pochvalu ředitele školy za reprezentaci školy na veřejnosti a účastí na soutěži. Tomáš Durina. Tomáši, uděluji ti pochvalu ředitele školy za reprezentaci školy v krajském kole biologické olympiády. Natálka Veselá. Natálku, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast v soutěží, výborný přístup ke studiu a případné chování. Adélka Vošová. Adélka, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast v soutěží, výborný přístup ke studiu a případné chování. Petr Papavasil. Petře, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast ve vědomostní soutěži a výborný přístup ke studiu. Katka Gálová. Katku, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast ve vědomostních soutěžích a výborný přístup ke studiu. Amálka Širučková. Amálku, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast ve vědomostních soutěžích, výborný prospěch, práci pro školu a příkladné chování. Andreas Bunguris. Andreas, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast ve vědomostních soutěžích, za reprezentaci školy na sportovních soutěžích, za výborný prospěch a příkladné chování. Julie Elchian. Jo, uděluji ti pochvalu ředitele školy za vzorný přístup ke školním povinnostem, práci pro třídu a reprezentaci školy ve vědomostních soutěžích. Lea Jibřenová. Leo, uděluji ti pochvalu ředitele školy za vzorný přístup ke školním povinnostem, pomoc se školní ekologií a tříděním odpadu a také za práci pro třídu. Míša Vojtková. Uděluji ti pochvalu ředitele školy za pomoc se školní ekologií a tříděním odpadu. Angelo Jakob. Angelo,
uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast ve vědomostních soutěžích. Adam Bulguris. Adam, uděluji ti pochvalu ředitele školy za účast ve vědomostních soutěžích. Ještě jednou vám moc děkuju, jsem hrdý za to, že mám ve škole takovéto žáky. Věřím, že nadále budete takoví, jak jste, a nadále budete šířit dobré jméno naší školy a našeho města. A vám popřeju, aby tito žáci byli pro vás inspirací, abych mohl příští rok odměnit i z někoho z vás. Ještě jednou děkuju všem a určitě si zaslouží ještě jednou velký potlesk. Téhle příležitosti k tomu, abych se i s vámi rozloučil, byť ještě vás budeme obcházet zítra, končí nám školní rok, který alespoň pro mě byl velice krátký, nebo alespoň velice rychle mi utekl. Školní rok, kdy jsme zase všichni o rok starší, já možná o něco šedivější, a věřím, že vy o něco chytřejší. Já bych vám chtěl poděkovat. Poděkovat bych chtěl především svým kolegům za odvedenou práci a já jim to ještě jednou sdělím zítra na naší společné poradě, ale myslím si, že to poděkování si zaslouží i tady. Není to jednoduchá práce, je velice náročná. Je to práce s tím nejdražším, co máme, a to jsou naše děti a samozřejmě naše budoucnost. Proto vám všem, kolegové, děkuju. Věřím, že vy, děti, že jste se něco naučili, že vás ten rok obohatil, že to nebylo jenom trápení a učení, ale že to byla taky spousta akcí a zábavy, kterou jste si užili, a věřím, že budou převažovat ty pozitivní vzpomínky a že na tento rok školní budete vzpomínat veskrze kladně. Přeju vám a přeju i nám, aby jsme si společně užili odasloužený odpočinek, abyste načerpali novou sílu a chuť, a věřím, že v září se společně ve zdraví budeme těšit na další společný rok. Děkuju a pěkné léto. Teď nás čeká jedno z posledních představení. A to je, prosíme, druháčky s jejich paní učitelkou Zuzkou Prauzovou, aby nám přišli na pódium.
hodně štěstí, omlouváme se za tu lžu, za ten drobný teďka, za tu nesrovnalost. Byli chudáci takový jako trémistí a já myslím, že kdo nemá uši, tak se pak přihlásí.
Tak tohle bylo poslední vystoupení. Ještě než se s vámi rozloučíme, tak bych ráda poděkovala lidem, kteří pracovali v zákulisí a jsou stejně důležití jako účinkující. Prosím potlesk kulisákům. Našim zvukařům. A samozřejmě účinkujícím. Děkujeme všem, že jste přišli se s námi pobavit a zasmát. Přejeme vám krásné léto. Keep this love in a photograph. We made these memories.
Need it.